Fotbal jsem začal hrát ve 3 letech. Ve 2 letech jsem chodil si kopat s taťkou. Už jsem v fotbale vidím, že hodně týmová hra to je a prostě mě to baví. Já hraju za Tatran Ždírec a zdám mladší přípravky. A teďka budu přestupovat do starších. Začínal jsem v roce 1964. Podmínky byly takový podomácí, prali jsme si sami drezy. Připravoval hřiště, nám připravoval správce, ale drezy jsme si nosili domů. V té době jsme byli takový nadšenci, prostě začínali jsme, byli jsme šťastní za to, že vůbec můžeme se dostat na nějaký fotbalový utkání, že můžeme vlíct do drezu. Dneska je to taková samozřejmost, že jo, dneska prostě si nedokážu představit, že by děti přišly na hřiště a nedostali by míč a nedostali by drezy. Prostě za nás takové věci nikdy nebyly, že jo, to prostě byl jeden míč, byli jsme šťastní za to, že ho máme a vidíte, jaká byla doba tenkrát a ty míče nebyly, že jo, já pamatuju, ještě byly míče ze šněrování, prostě s těma jsme hráli, jo, kupovali jsme si je za nějaký úspory. Byla doba, kdy ty míče nebyly, no. Prostě byli jsme šťastní za to, že něco máme takového.